Minimálně na každém pokoji sněhulák. Jak jinak, když se horská chata v Hojsově Stráži jmenuje U sněhuláka. Název jí dal Miroslav Šlajch nedlouho poté, co ji začala v roce 2006 rekonstruovat. Z úvěru nejprve upravil přízemí. Po několika letech se díky fondům Evropské unie dostalo i na podkroví a okolí chaty. Tento projekt Horská chata U sněhuláka byl podpořen částkou, která byla 56% celkových způsobilých výdajů a jednalo se konkrétně o částku 2 217 405 korun. Cílem tohoto projektu bylo vytvořit kvalitní ubytovací kapacity, které budou s určitou mírou komfortu a s možností individuálního stravování. Dotaci jsem vlastně žádal částečně na podkroví a hlavně teda tady na multifunkční zahradu. Tady je toho více, třeba tady je multifunkční hřiště na petánk, nahoře je venkovní šachovnice, potom tady je dětské hřiště, ruský kuželky, pingpongový stůl. Vlastně tohleto vyžití, co bylo vlastně hlavně z dotací, tak to by tady bez těch dotací vlastně nevzniklo. Původně zemědělská usedlost, potom zotavovna pro vojáky z první světové války a posléze ubytovna pro dřevorubce se teď může chlubit celkem 6 pokoji a 1 apartmánem. Každý je zařízený v jiné barvě a stylově. V pokojích jsou i kusy starožitného nábytku. Jednotlivé ubytovací kapacity mají samostatné sociální zázemí, některé pak i vlastní kuchyňku. Zahrada je k dispozici nejenom klientům. Samozřejmě všechno, co tady je na té multifunkční zahradě, tak je zcela zdarma. A může sem kdokoliv přijít z jiných penzionů, místní. Prostě když sem přijdou, využijou, nikdo se jim nevěnuje tak, jakože by je vyháněl, nebo to v žádném případě. Je to pro všechny. Do Hojsovy Stráže, kdysi hornické vsi, jezdí turisté v zimě i v létě. Stále častěji se sem vrací rodiny s dětmi. Zdejší ubytovací kapacity dávají velkou možnost výběru a poskytují práci i místním občanům.